Takže, milí bratřičkové a sestřičky, tohle video je součástí nedělního kázání, který jsem si vlastně nachystal, a současně bude k tomuto videu i moje paní, která vlastně v neděli ještě tam nebude, takže ji potom zavolám. Chtěl jsem se s vámi trošičku sdělit i osobně, aby to nebylo takové suché. Mám tam nějaké vlastně kroky k tomu, jak může člověk vlastně objevit Boží vůli pro svůj život po té, co se obrátil. Takže já chci říct takovou krátkou zkušenost, kterou jsem měl já před 40 lety na vojně, kde jsem uvěřil, vlastně jsme uvěřili nás tam víc. A bylo to úžasné v tom, že ten bratr, který nás přivedl k Bohu, byl velice zbudovaný člověk a věděl přesně, co dělá, jak to dělá a proč to dělá. Takže my jsme vlastně po tom, když jsme vlastně uvěřili v Pána Ježíše, byli velmi krátce po tom pokřtění ve vodě, v Duchu Svatém, vlastně skládali jsme ruce, vyznávali jsme Pána Ježíše v kasárnách, takže my jsme vlastně zakoušeli všechny ty věci, o kterých já mluvím v tom slovu, že vlastně zůstávali v učení apoštolů, na modlitbách, ve společenství, v lámání chleba, a byl to takový velice raketový růst, a to potom i pokračovalo v civilu, kdy jsme vlastně jezdívali na takové obecenství do Ostravy, a bylo to vlastně velice důležité, protože jsme úplně postavili ten pevný základ na Pánu Ježíši. A takže já bych teďka ještě chtěl pozvat svoji paní, aby ona taky se k tomu vyjádřila. Takže Jarmilko, vlastně ty se obrátila taky vlastně už skoro před 40 lety, a tak jsem se tě chtěl zeptat, co ti nejvíce pomohlo vlastně, když ses vlastně uvěřila a už byla jako věřící. Jaký věci ti nejvíc dávaly jako takovou tu jistotu víry a takové to upevnění a tak dále. No tak, jestli si vzpomínáš, tak my jsme se potkali a já jsem vlastně byla krátce, to bylo po nějaké konferenci, kde já jsem vydala svůj život Bohu, ale v podstatě jsem o tom nic nevěděla. Tak jsem se tě ptala, jak jsem já vlastně znovu zrozená, a ty jsi mě poslouchal chvilku a říkáš 100%. Ten moment byl pro mě klíčový, protože vlastně mluvilo se o nějakém znovuzrození, ale já jsem nevěděla, jako tak úplně, co to jako znamená, jako člověk ze světa, že tak jsem vůbec neměla představu vlastně, co to znamená věřit a mít osobní vztah s Bohem a tyhle ty věci. Takže když mi řekl, 100% jsi znovuzrozená, tak mě to hrozně pomohlo. No a já jsem si tam vlastně mohl říct na základě toho, protože jsme velice dobře věděli, co je to pokání, co to je víra v Pána Ježíše, co to znamená uvěřit a tak dále a tak dále. No a potom vlastně jako člověk ze světa, že jo, tak ty návyky, že jo, tak každý jsme to z toho světa si donesli po svým, a někdo pil, někdo kouřil, někdo já nevím co, a prostě k té svatosti se člověk jako propracovává celý život, ale dostat takový pevný základ, na kterým si člověk řekne, tak vlastně jsem se narodil znovu a potřebuju prostě následovat Boha. No a pak jste mě pokřtili a strašně důležité bylo to, že jsme se potkávali, jestli si vzpomínáš, tak to bylo skoro každý den. Já jsem šla z práce a už jsem koukala, jestli náhodou tam někde nejste, jestli už se zase uvidíme. A strašně jsem se na to těšila a bylo to hodně intenzivní obecenství. No a zase, proč jsme tě pokřtili velice tak krátce, protože je vlastně napsaný, že kdo uvěří a pokří se, bude spasen, takže všechno se to točí okolo známosti Božího slova, okolo schopnosti ho používat, vlastně uplatnit ho ve svém životě, protože jak je napsaný, že víra je ze slyšení a slyšení je skrze slovo Boží, takže vlastně i to, že jsme vlastně mluvili o křtu v Duchu Svatém, tak výsledkem bylo, že většinou lidé velice krátce, velice rychle začali mluvit v jazycích, začali se modlit v Duchu Svatém, a vlastně, protože to slovo vlastně se nevrátilo prázdné. No a ještě si vzpomínám dobře na jeden takový silný pocit, který jsem měla, když jste mě vyučovali, tak by mě rostl takový to odhodlání následovat Boha, být s Bohem a dělat věci správně a zůstávat prostě v Božím slovu a modlit se
a všechno řešit s pánem. To bylo strašně intenzivní. No, takže vlastně, jak už jsem řekl, nevím, jsem říkal na začátku, za takový ten učednický proces není žádná náhrada a to je takový balíček. Balíček je to sice velmi silně vztahová věc, protože mám jeden oblíbený verš, že Ježíš povolal 12, aby byli s ním. A oni ho pozorovali a vlastně poslouchali ho, dívali se, jak to dělá a pak to začali dělat taky. Takže vlastně cílem tady toho učednictví je vlastně, aby se člověk stal učedníkem a vyprodukoval další učedníky. Takže to je asi tak všechno.